Zdravím přátelé, moje jméno je Pavel Grepl a mým tématem pro následujících pár minut je Drive Action a její pokročilé provedení, zejména u páru BAM. Jen tak pro začátek, nejsem žádný frajírek, že bych potřeboval mít šiltovku, ale v době karantény se moje lebka už několikrát setkala s kuchyňskou linkou a skřínkami, tudíž jsem radši volil tuhle variantu. Pojďme si říct, jaký je rozdíl v provedení Drive Action u páru EDC a u páru BAM, kterým bych se měl v tomto videu věnovat. Žádný. Drive Action je jenom jedna. Jde o to, že páry BAM jsou vystaveny těžším podmínkám, ve kterých musí tu Drive Action provádět. Pojďme si situaci ukázat na švihové technice běžeckého kroku. Běžec se už od začátku učí běžet správně. Správně našlapovat, správně vést nohy. Nicméně vlivem toho, že ze začátku běhá pomaleji, zejména na těch tedy delších trasách, tak ta technika, to provedení vypadá trošku jinak. Nicméně, když potom zrychlí, tak staví na tom, co se naučil. Ty základní uzlové body a ty základní techniky musí být provedeny naprosto správně, ať už je to začátečník nebo pokročilý běžec. U tanečníků je situace naprosto stejná. Vlivem těchto faktorů je mnohem těžší demonstrovat dokonalé provedení driving action tak, jako na choreografiích z třídy C. Stejnou otázkou, jak se liší drive action u světového šampiona a u začínajícího tanečníka, se taky věnoval japonský vědec Yoshida v roce 2018, a to za přispění světového tanečníka Bizokase. Přišli na to, že světový šampion dělá větší kroky a více snižuje, což je asi docela pochopitelné. Nicméně zajímavými zjištěními bylo také to, že první a druhý krok se od sebe svojí délkou neliší. Yoshida dále tvrdí, že správné technické provedení může pomoct v předcházení zranění. Stejnou problematikou se také zabýval japonský vědec Henry Shimoka na konferenci Biomechanika ve sportu v roce 2012 v Melbourne, kde porovnával provedení otáčky vpravo u začínajícího tanečníka a u jeho zkušenějšího kolegy. Bylo zjevné, že zkušenější tanečník byl schopen udržet vertikální postavení tělních segmentů lépe než jeho méně zkušený kolega. Dalším vědcem, který se zabýval problematikou drive action, byl japonský vědec Tadashi Shioya, který v Brisbane v roce 2018 publikoval svoji práci, ve které matematicky popisuje švihový průběh pohybu ve všech tancích, ve kterých se nachází. Zajímavé jsou hodnoty, které Tadashi uvádí jako maximální možné pro snížení v jednotlivých švihových tancích, kdy matematicky odvodil, že díky tomu, že na snížení má tanečník jenom určitou dobu, není možné snížit více, aby byly zachovány základní pravidla. V závěrech tedy tvrdí, že velikost zdvihu a snížení není definována ani výškou, ani váhou tanečníka, nýbrž specifickou podobou dané figury. Správné technické provedení úzce souvisí s výskytem zranění u tanečníků, na což již poukazoval Yoshida ve své práci. V roce 2016 vyšla robustní studie zkoumající výskyt zranění u tanečníků a bylo zjištěno, že 73,5% zranění vzniká v oblasti dolních končetin. Přičemž nejčastěji se jedná o zranění kvůli přetížení nebo se jedná o vyvrtnutí. V práci od Premerče z roku 2019 tanečníci uvedli, že se zranili jednou za 590 hodin, z čehož 6,25% tanečníků uvedlo, že jejich rekonvalescence trvala déle než 84 dnů. Z těchto všech zranění tanečníci uvedli, že k 72,3% došlo na tréninku a ke zbytku na soutěži. Jak tedy postupovat při nácviku drive action u páru BAM? Nijak zvlášť jinak než u páru EDC. Nicméně je potřeba myslet na to, že páry BAM mají složitější variace, tudíž je těžší provést všechny subakce drive action. V
V tu chvíli je na místě využít moderních technologií a pomocí třeba zpomaleného záběru si zkontrolovat, zdali na místech, kde je třeba, má tanečník tělní segmenty ve vertikálním postavení a jestli třeba jeho koleno a špička ukazují správným směrem, protože je jasné, že všechny tyto chyby mohou vést k častým zraněním. Tak já vám děkuji za pozornost, věřím, že vám to něco dalo. A zase běžím. Mějte se. Čau.